Ahoj, zdravím všechny sběratelé, vítejte opět na kanále Absolut Car Collector. Já jsem Matěj Dubský a vítám vás u středečního Show and Tell, kdy vám vlastně ukazuju buď karty, které mi přišly do sbírky, nebo karty, které již ve sbírce mám. Dneska je to ta druhá varianta, protože mi za poslední týden toho do sbírky moc nepřišlo, tak jsem si pro vás přistal takovou malou vedlejší sbírku, kterou mám, a jsou to tyhle memorabilie a jersey od Panini ze série National Treasures, a konkrétně jsou to Timeline jersey, kde vlastně ty jerseyny, ty kousky dresu jsou pod výřezem jména jmen jednotlivých hráčů. Mám to ještě zkrácené, takže si vybírám pouze dresy, kde jsou tmavé kousky nebo barevné, tak aby to jméno dobře vyniklo. Takže by mi bílé dresy obecně vadily, ale tady v tomto případě to není úplně ideální. Ale co se mi dál líbí, když jsou karty spjaté s nějakou konkrétní událostí, takže to je, proto se to jmenuje Timeline, a to je napsaný vlastně zápas, kterému se ta karta pojí. A tady je vždycky napsáno, proč ten daný zápas byl vybrán. A dokonce je tam nějakých pár slov. Vlastně, že tady Milan Lučič zablokoval střelu a šel do protiútoku a dal vítězný gól v prodloužení proti Columbusu. Říká, že to je jeden z nejoblíbenějších gólů. Takže takhle zpěté s tou událostí. A nevím, jak přesně je to s tím dresem, jestli je taky z té události. Mě garantováno, že je hraný, takže budeme věřit tomu. Takže tam mám vlastně Milana Lučiče. A horší je to s tloušťkou tady těch memošek, že myslím, že tohle je 180, ve 100 do 130 se to nevyjde a nic mezi tím není, takže ty jersey mi trochu plavou v tom. Tady je Tyler Seguin. Tady si myslím, že mám černý kousky dresu, které jsou ještě z Bostonu, ale tady v případě Dallasu to nevadí, ale viděl jsem třeba se žlutým, to už by mi samozřejmě vadilo. A to je zápas proti Flames. Dokonce nevím, jestli tam ještě je na Absolutu. Manželka mě na Vánoce chtěla překvapit a sehnala mi tuhle kartu, ale v paralelní patch variantě, což je jako krásný kousek. A vlastně, když jsou v těch výřezech patche, jsou tam navíc peče Bostonu a já vlastně sbírám jenom tady tu základní variantu, takže kartu jsem po nějakým váhání, že bych se pustil i do těch peč variant, nakonec dal do nabídky na Absolutu. Kdybyste někdo chtěl pomoct mé manželce v tom, že se netrefila s dárkem, i když se nechala poradit od mého kamaráda Milana Jaroše, ten to taky nevěděl, takže jsem nespecifikoval, co přesně sbírám, je to vždycky takový zajímavý koncept. Tady je krásné dlouhé jméno Vincenta La Cavaliera, krásné barvy Philadelphia. Radši bych kartu třeba Stampy, ale proč ne, hráče jsem měl vždycky rád. A právě zůstaneme u Tampy a tady je Steven Stamkos a kapitán Tampy, můj oblíbený obránce v dresu Nashville Weber. Teď už přecházíme na legendy, to mě baví ještě více. Ron Francis jako kapitán Caroliny s badgem ze Stanley Cupu. A Rob Blake, můj oblíbený obránce z 90. jako kapitán Los Angeles Kings. Brandona Shanahana moc jako kapitána neznáme. A tohle je vlastně z dresu Hartford Whalers, takže parádní závěr. A mě osobně pak se proslavil Brennan Detroitu, ale vlastně strávil nějaký čas i v Hartfordu a předtím v St. Louis, kde vlastně byl vyměněn za mého dalšího oblíbeného backa, kterého sbírám za Krista Prongra. A tady je parádní kousek a vlastně je to z hraného dresu Minnesota North Stars, což je pro mě vzácný, je to Brian Bellows. A legenda mezi obránci, nebo spíš útočník mezi obránci, Paul Coffey a v dresu Detroitu Red Wings. Takže to je to, co se mi zatím podarilo sezbírat. Trošku jsem tu sbírku
zanedbáváte, tak mohl bych nějaký kousek přidat, pokud byste něco měli. Když se mi ozvete, a nejlepší bude, když mi chcete něco nabídnout, dát kartu přímo na Absolut, tam se mě dozvím rychleji. Takže klidně něco můžete vystavit. Vyhýbám se tady v tomhle, je tam spousta nováčků a ty nezbírám, takže takhle ty zvučnější jména pro mě zatím. Uvidíme, co se podaří dál. To je ode mě vše. Doufám, že příští týden si na středu už nachystám nějakou novou poštu. Velká zásilka z checkoutu už je v Praze, ale zatím se mi tento týden ještě nikdo neozval, je tam od pondělka, tak uvidíme, jestli to stihneme do příští středy. Do té doby se mějte fajn, 22 minut by mělo být asi v pátek, původně jsem myslel, že dnes, ale bohužel klasicky nestíhám, takže doufejme, že v pátek už se dočkáme 22 minut. Mějte se fajn, ahoj.